Ahoj děti, podíváme se na stranu 10. Opakování úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček. Podívám se na první chytrý rámeček, tady něco čtu o schodné úsečky, nějaká rovná se s to nevím, co to je, podívám se na video. Tak Teresko, schodné úsečky, co mi o tom povíš, řekneš, ukážeš? Úsečky, které mají stejnou délku nazýváme schodné úsečky. Tak... Už si to začínám představovat. Vidím zde dvě úsečky. Úsečku AB od bodu A k bodu E měří délka úsečky AB rovná se 3 cm. A je zde ještě úsečka CD, která měří také 3 cm. Délka úsečky CD je také 3 cm. Značíme je rovná se s vlnkou. Aha, tak ty úsečky, které mají stejnou délku, a v našem případě to je úsečka AB, která má délku 3 cm, a úsečka CD, která má také délku 3 cm, tak tyto dvě úsečky mají stejnou délku a budeme je nazývat úsečky schodné. Je to tak? Ano, použijeme toto znaménko. Úsečka AB je schodná s úsečkou CD protože mají stejnou délku. Takže teď jsem se dozvěděl něco o schodných úsečkách a vím, že dvě úsečky jsou navzájem schodné, pokud mají stejnou délku.